večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu show a podcastu Nesem vám noviny, což je nejlepší způsob, jak konzumovat zprávy. Neměl by to být jediný způsob, to je skoro, jako kdybyste žrali furt jenom čokoládu, což je mimochodem způsob, jak vzniknul Zdeněk Škromach nebo Aleš Juchelka. Tenhle díl vychází 1. května, kdy se ulice v Praze zaplní jako obvykle demonstracemi divných lidí. Já doufám, že naši soutěžící nebudou figurovat na žádných fotografiích, ale pokud by se tak stalo, myslím, že bychom viděli příslušníka hnutí Mladí árijci Libora Macháčka. Revoluce je vždycky za rohem. Proč musí být v každém díle nácek na začátku? Že je to tvoje jediný povahový rys. Já vím. A vedle něj bojovník za návrat 1. máje, klíbání pod třešní a čtení básní Jan Studnička. Jeden tým, v druhém usedne mladý Lenin Tomáš Rajc. Pepper. A pán, co na 1. máje zůstal doma a křičí z okna Luděk Staněk. Tak já vás tady vítám, půjdeme rovnou na rozstřel. Já vám pustím výrok nějaké veřejně známé osoby, akorát ho uslyšíte hlasem Google překladače. A o koho se jedná, mi odpovíte posléze. Takže jdeme na to. Já jsem přinesl to počítadlo. Ze dvou důvodů. A první důvod? Druhý důvod. Takže poprosím vás o odpovědi. Mezitím si řekneme, co získá vítězný tým, jako obvykle něco pěkného ke čtení. Dneska je to kniha Barbary de Angelis, Tajemství mužů. Co píšou? Která by měla každá žena znát. Věnováno Jeffreymu za to, že mě přesvědčil, že už se nemusím honit za láskou. Mě by strašně zajímala revidovaná Me Too edice, tyjo, jako s poznámkama pod čarou, tohle nebylo v pohodě. To má 17 stránek. Tak, pro naše posluchače uvedu, že všem děkuju moc, že jste si nás pouštěli. Už máme na Spotify asi 1500 odběratelů, což díky moc. A ptáte se nás často na to, kde vidět videa z naší show. Zatím nás můžete sledovat na YouTube nebo na Instagramu a už brzy zveřejníme, kde nám za nějaký malý symbolický příspěvek můžete přispět a dostanete exkluzivní přístup ke všem videím. Tak, a symbolický příspěvek znamená třeba husa. Bože, ti zamávám. Tak my jdeme na odpověď, na otázku, kdo řekl, já jsem přinesl to počítadlo ze dvou důvodů. Tak začne Honza Studnička. Já. Podle mě snadná odpověď je Zbyšek Stanjura? Jako zlé dvojče Zbyňka Stanjura. Ano, Zbyněk Stanjura... Jak by vypadal zlý dvojče? No, Zbyněk Stanjura dělá příjmy a Zbyšek Stanjura výdaje. Komediální duo. Ale reálně si myslím, že to je Joe Biden, který přijde do místnosti s laptopem a za jeho mladých let se tomu říkalo počítadlo. A... že přinese prostě jakoby Maca z roku 2023 a řekne, přinesem to počítadlo. For freedom in America, já nevím. Dobře, děkujeme. Jestli netleskáte, tak nenávidíte svobodu a demokracii. Co Tomáš Rajc? Já nevím, jak se jmenuje. To je vynikající pro tenhle ten formát. Já mám Krasimír Žuganejevič Šojgu, což je ruský ministr obrany. Přinesl počítadlo, protože pan prezident Putin nepoužívá žádný telefony nebo počítače, protože se bojí, že ho budou lidi špehovat a hexy s Alabami mu dají dětský porno do počítače. A... takže na tom počítadle mu ukázal, za jak dlouho týdnu padne Kyjev. Za tři.
To je ten jeden důvod a druhý. Ten druhý důvod byl, že to chrastí. Libor Macháček. Jako co já mám teď předvíst, ty vole, po tady tomu obrázku, který jsi nakresl. No podle mě někdo s počítatlem a dvěma důvodama. Ty dva důvody jsou podle mě, že chce ten člověk někomu ukázat, že umí napočítat do dvou. A zákonitě prostě třeba v polovině tady toho procesu selže a rozbrečí se. Což znamená, že to musí být nějaký dement, takže já jsem jako zamyslel, jaký dement by mě napadl v současnosti. Jindřich Reichl, nevím proč, prostě zkraťme to. Jo. Jako ta demonstrace měla 8 hodin a tak 6 dní zebral tohle, podle mě, jako ty vole. Kolik křídel má česká orlice? Luděk Staněk. Já si myslím, že to řekl Xaver Veselý ve svém videokástu, což následovala potom věta, konečně se dnes něco tady dozvíte. A to něco bude 1 a 2. To je celý. Dobře, netrefil jste se nikdo. Šokující. Pustíme si správnou odpověď. Já jsem přinesl to počítadlo ze dvou důvodů. Jednak, abych připomněl opozici, že neodpovědné výlevy v tom směru, že Česká republika musí zároveň co nejvíc rozdávat a zároveň co nejvíc šetřit, nedává logiku. A potom vždycky, když zmíní nějakou nepravdu, demagogii nebo lež, tak tam přibude jedna kulička na levou stranu. Kdo to kurva je? Ne, ale hlavně on chce na tom počítadle počítat dvě různé věci, ten člověk měl ty logaritmický pravítko. Já jenom odpovím na Tomášovu otázku i pro naše posluchače, je to Martin Kupka, místopředseda ODS. Tohle je způsob, jakým ODS využívá umělou inteligenci. Ne, ale... Ano, věk umělé inteligence, přinesu počítat. To je tak banální, že to vypadá jako demonstrace milionů chvilek pro demokracii. Představte si, že přinesu abakus před ministerstvo zahraničí a řeknu, máte 3 červený puntíky. Já to vidím jako... A všichni se budou objímat a říkat, že to bylo tak symbolický. Já to vidím jako ohromný počítadlo na Letný. A někdo to bude vážně strašně pyšnej, no. A mělo by tam být 1 000 000 kuliček. Ale to má i nějak divně barvy, to počítadlo. To je 5 a 5 vždycky? To se musí hrozně blbě počítat. No, je to taky, to nezvládne jen tak někdo. Máš počítat ve 12-kový soustavě jako lidi, prostě. Hele, my jsme měli aspoň vládního člena, ne? Vy jste měli aspoň vládního člena. Já nevím, jestli to k něčemu posunout kuličky vždycky, když Karel Havlíček zalže, ten je z hnutí ANO, a vždycky, když zalže Andrej Babiš, tak se mu koule posunou tak jako tak. Pojďme na první soutěžní kolo. Poznej reportáž. Vy jste měli, jak Libore Macháčku a Honzo Studničko pro naše posluchače, vy jste měli aspoň člena vlády. Jsme měli vládního člena. Takže začnete. Princip jednoduchý, já vám pustím reportáž a vy mi řeknete, o čem mluví vicepremiér Marian Jurečka. Mám tip. Mlácení dětí. Svině. Ne, neviděl jsem to, ta informace ke mně dorazila prostřednictvím médií. Respektuju to. Že mu někdo umlátil dítě, to je podle mě... Podle mě on respektuje dvě věci, traktory a boha a traktory. A úplně nejvíc boha traktorů. Jmenuje se Zetor a dlí v Beskydech. A dlí v Beskydech, jsem myslel. Ne. Dlí v Beskydech, vole. Zetor dlí v Brně. Jo. A velekněz tady kultu boha Zetora Mariana Jurečka. Hele, pojďme aspoň zkusit odpovědět správně. Hele, tu informaci nemá a nevěděl to. A dostal jí z médií. To může být leco, z médií se dozvíš ledacos. Já mám nápad, on se pár let zpátky strašně zmrdal v Budějicích. To bude on. Alkoholizoval tam nějaký místní holky. On se tam podle mě zmrdal minulý týden. Já si to nepamatuju, dozvěděl jsem se to z médií, ale respektuju to.
Postavil se k tomu čelem, ne jako Dominik Ferry. Už zase. Už zase. A vy dáte takový aplaus, což znamená, že ty lidi se to naučí a nebude díl bez Dominika Ferryho. On je jako pes v tomhle. Podmíněný Staňkův reflex. Dobře, jenom pro vás, premiér Petr Fiala byl teď na dlouhé zahraniční cestě, to znamená, že Marian Jurečka fungoval trochu jako premiér chvíli, takže z tohohle hlediska on mluvil, jestli vám to nějak napomíná. On mluvil z pozice zastupujícího premiéra, že něco nevěděl a došlo to k němu z médií. OK. Hele, já bych pořád jel nějakou tu křesťanskou... Podle mě, jako nevěděl to, že třeba jako ženy mají volební právo, to je můj pokud, pokud jde o náboženský motivy, může to být to, že Dalajláma odsucává prostě, asi nechává odsucávat jazyk od dětí, což... To jste zjistila tady? Což Marián Jurečka pevně věří, že by se to nemělo dělat, že to je čistě křesťanské právo, ne buddhistický, jakoby. Ne, oni jsou spíš na tu spodní půlku těla, já si myslím, že... Marián Jurečka se dozvěděl z médií, že... Podle mě se dozvěděl z médií, že je zastupující premiér. Já už jsem myslel, že je zastupující říšský protektor. O tom by nebylo nic divného. Vlastně. A aby zakryl jaksi své pochybení, tak dělal, no já to respektuju samozřejmě. Ano. Přijďme si plnou reportáž. Když včera mířil na jednání vlády, nedal znát, že to bude možná naposled. Ani novinářům, ani ministrům. Věděl jste o tom, že by pan ministr Balaš měl ve funkci skončit? Ne, nevěděl jsem to. Ta informace ke mně dorazila prostřednictvím médií. Respektuju to, myslím si, že zdraví a třeba rodinné záležitosti jsou důležitější než politika. Ne, ale mně se strašně na tom líbilo, jak ten ministr Balaš to nikomu neřekl. Jakože tam normálně přišel, dělal, že tam je. A pak jim řekl, že teda odchází, takhle já jsem se rozváděl se svojí poslední holkou. Mně se líbí, že ta reportáž vypadala jako, že je strašně statečný. Nikomu to neřek. A šel do plný místnosti lidí. Šel do první místnosti lidí a nikdo netušil. Zároveň, že minister školství se chystá rezignovat. Zároveň to působí trochu jako všechny ty reportáže od sousedů a lidí, od sousedů a příbuzných lidí, kteří vystříleli školu, jako se to nikdo nečekal, to nikdo nečekal. Ale já to nezapadu. To byl takový tichý kluk. Jsi to dozvěděli z médií a... Byl takový tichý kluk. Jo. Pan Baláš, no. Tak doplňující otázka, hádat můžou oba dva týmy. Na ministerstvu školství se teď chystá velká reforma. Její plán ještě není schválený, ale obsahuje minimálně dělení žáků na... Barvy. Nebo naprosto revolučně věk... Na první, druhý. ODS přinesla speciální počítadlo. A tam byly obě dvě kuličky bílý. Na bílé školou nepovinné. Já jsem tady ten mladý Lenin, jo? Já musím dostat tomu obrázku, který tam byl, jako jo? To... Hele, já nevím, máš typ jako reálnej? Reálnej typ. No. A to ten pán udělal předtím, než rezignoval? Je to jako na schvál? Je to byl, poslední, co... To byl jeho nápad? Ne, je to tam, pokud jsem si to pamatuju správně, tak to tam připravila skupina expertů a pořád... Skupina expertů to připravila. Dělení žáků na... No malý a velký, no. Normálně na první a druhý stupeň, vole, na ty, já nevím. Na ty, který dostanou v případě potřeby plynovou masku a na ty, který mají špatný prospěch. Ty vole, nejsi vlastně tak daleko. Nevím. No, pojďme říct perspektivní a neperspektivní. Pojďme to zakulatit takhle. Pojďme si můžete všichni vy rasistický mrtky představit, co chcete. Představte si po tím, co chcete, ano. A od Tomáše to znělo jako, že celou dobu ví, co je správná odpověď? Jo, to byla prvá otázka. No. No, chytrý a hlupý. Nebo v podstatě, oni chtějí zavíst jakoby základní kurikulum, který se budou věnovat většina dětí a potom část, která by byla volitelná, který dají těm
lepším. Takže jsme měli bílým dětem, no. Takže jste měli... Měli jsme pravdu. Měli jste pravdu jak o tom rasismu, tak i o té perspektivy. Ale tak to je to ještě? Tak? Na lepší a horší. A kde no, ta hranice? To má určit pedagog, jestli tomu správně rozumím. A lepší v čem? No, tak to záleží, jaký jsou preference pedagoga, že? Já bych chtěl, aby o mým dítěti rozhodovala ta paní, co dětem tvrdila, že není válka na Ukrajině. Vole, ta by to ne, ta tvrdila, že je válka na Ukrajině, ale že Rusové jsou v právu. Jo, no takhle. Jo. No tak ta by to měla rozpočítávat. To by byla skvělá ve všem. No to je právě ta nová ministryně školství, víš, ta nastupuje, teď ty vole... Beniky, Beniky, kliky B, Ukrajinci jsou nacisti, jako je to... Já jsem neměl často dát do rýmu, nedívej se na mě takhle. Nejsme na večeru slam poety. Každopádně podle ministerstva to horším žákům jenom prospěje a nebudou se cítit nějak vystrčení, jen budou v autobuse prostě sedět vzadu a na klopě saka budou nosit nášivku R jako retard. Eniky, Beniky, kliky B, Ukrajinci pošlou do koncentráku TB. Hele, dej si to měl utnout. Dej si čas do konce dílu, Honzo. Ty budeš sedět vzadu v autobuse a budeš mít nákupku. Pojďme na tým Tomáš Rajca a Luďka Staňka. Reportáž pro vás, v které něco chybí a vy mi řeknete. V podstatě mi jde o to, koho se týká. Speciálně vycvičený pes na hledání výbušnin, ochranka nebo narychlo označený zvonek. Hodinu před příjezdem měli členové jeho týmu plné ruce práce. Já jsem tam to viděl. Měli plné ruce práce, protože museli zvednout 100-kilový pytel hoven do schodů, že? Je to tak. Děkuji ti, Tomáši. Pustíme si komplikově to s těma 100 kilama hodně přehnal. Uber 70 třeba. Jako. Ne, okej, okay, tak pojďme předstírat, že nikdo neví, o čem to je. Já nevím, Tomáši, jsou to povodně. Jsou to povodně, kde výbušniny byly, protože pes. Pojďme si pustit správnou odpověď. Speciálně vycvičený pes na hledání výbušnin, ochranka nebo narychlo označený zvonek. Hodinu před příjezdem ex-prezidenta měli členové jeho týmu plné ruce práce. Zaprvé já nikoho nezvu, lidé se zvou sami. Jenom k výtahu ale vede několik schodů, do kterých musela Miloši Zemanovi pomáhat ochranka. Typí PMZ. Jakoby, když si vezme... Jenom pro naše posluchače na zvonku bylo napsáno PMZ. Jo, Havel má knihovnu Václava Havla, Klaus má institut Václava Klauze, Zeman má PMZ. Napsaný fixkou. Ale jako fixkou... Na špatným zvonku. Jako. Ale hlavně stylem, že vypadal, že to psal minář jako ve 4 ráno. Jo, úplně na káry. A Nejedlý mu říká, já to nekážeš napsat pusou, vole. Saď se, vole, Nejedlý. Ne, ale mně se líbilo, mně se na tom bylo nejfantastičnější, že tam byl ten pes na to hledání těch výbušnin. Protože asi jste všichni viděli, jak vypadá ta kancelář, to je holobit, že jo, nebo byl. Když se tam nastěhoval, to znamená jediný, kde oni mohli najít výbušninu, je jako nad tím. Ale, nebo takhle opatro, uprostřed na parketa. Opatro, ne, ale jako opatro, vejš, nebo to, a teď si představ, že seš normálně, seš doma, nikomu nic neděláš, máš tam prostě 3 kila dynamitu připravený na konec světa, ty vole, a najednou se pod tebe nastěhuje nějaký retard, vole. Policajti ti vykopnou dveře a seš v hajzlu. Ty vole, no. A přitom si fakt nikomu nic nedělal. A ono to je v přestavený ložnici, ne? To byla ne ložnice. Ale já si myslím, že je to absolutně v pořádku, protože ten byt vlastní pražský arcibiskupství. Takže já si myslím, že je absolutně v pořádku, že je velmi strohý. Protože mě přivede blíž k Bohu. Jo, je to arcibiskupství, takže dává smysl, že je strohý, ale byla tam postel. No, ono tě to jako... Tak postel chceš naše ustání dětí, že jo? Zase jak... A ty nechceš, aby se u toho na tebe dívali andělíčci, jakoby. Vole, mi to byla postava ve tvaru kříže, prostě. Ne, se vám bude líbit, pane prezident. Co říkáš, jak je, že se přineseš, oni ho přinesli blíž Bohu. Oni ho vynesli do schodu, aby byl blíž Bohu.
Kdybych to natočil jako muzikál třeba za 50 let, tak oni, že tam budou ty dva vážně silný, namakaný černý frajeři, který ho jenom takhle nesou za ty ruce každý jednu. A bude tam ta orchestra. A ze zhora světlo a orchestrální hudba přesně. Gloria! A oni jenom do... Takže PMZ je příběh mučedníka Zemana? Přesně! A on se nastěhoval do bytu, který patří pražskému arcibiskupství na Velikonoce. Ha? Není oči. PMZ režíruje Jiří Strach. Prezident Páně. Nebo počkej, jestli je to muzikál, tak Filip Renč. Jo, no. Pojďme na doplňující otázku, zase můžete tipovat všichni. Miloš Zeman momentálně komentuje politiku, když se ho zrovna někdo zeptá. Nicméně teď podal podnět k úřadu na ochranu osobních údajů. Co má úřad podle něj konkrétně prošetřit? Jaké osobní údaje o Miloši Zemanovi unikly? DM z Instagramu. Takže psal Ebně Smetaně, jakoby, jestli nechce to. Kdyby jo, tak si s tou zprávou Ebna Smetana udělal selfiečko. Nejhorší dick pic, který byl Ebně Smetana poslaný. Ne, jako pojďme se zamyslet, co vadí Zemanovi, že se o něm ví, ty vole. Dobrá otázka. No právě, to je moje odpověď na to, co může vadit. Není to to, jak ten jeho křivej lesník dostal pro nájem tý... pamatujete si toho frajera, co ho omyl si těsně předtím, než ho... Baláš, no. Baláš. Baláš, to je romský jméno, ty rasisto. Je to Balák. On dostal těsně předtím, než skončil Zeman ve funkci, tak dostal pronajatou vilu v Lánech za nějaký absurdně malý peníze, za nějakých 7 000 měsíčně za miliony metrů čtverečních, což je to... Je to tohleto? Ne, není. Jo, ale já jsem chtěl jenom zmínit, že i nadále navzdory tomu, že je dvakrát odsouzený, jednou omilostněný, tak je pořád křivej. Hele, je to, jemu uniklo to, jemu unikl ten... Hodně, no, no co mu zdraví uniklo? Zdraví mu uniklo. Doktoři zveřejnili, když byl v takovém tom stavu, jak vypadal... Vegetativním, no, jak tady někdo správně řekl, tak... Jak vypadal, že je 8 měsíců po smrti a všichni, on paští knedliky, hele. No. Ale bohužel doktorům to nedalo, tak když se senát zeptal na jeho zdravotní stav, protože to by si sakra měl vědět, tak nemocnice poskytla jeho zdravotní dokumentaci v nějakým asi omezeným... Jako bychom všichni nevěděli, jak mu je, když odjel z nemocnice. Oni mi řekli, máte covid, a on v podstatě udělal kolečko kolem tý vojenský a zajel zpátky zase. Jako. Mně se líbilo, to bylo vlastně ke konci jeho mandátu, že jo? Ano. Jo, to bylo nějakých 9 letech možná. Takže vlastně my jsme 9 let viděli jeho životní styl a on vlastně chtěl, aby se nic nevypustilo. Takže po 9 letech...